Historie sportu má dvě stránky. Za prvé je to ta historie, to je vyprávění příběhů, a druhý je sport, který ty příběhy přináší sám o sobě, už svou existencí. Výsledek je v naprosté většině předem neodhadnutelný, nevypočítatelný. Přináší spoustu náhod, spoustu zajímavostí, spoustu krásných příběhů, které aspoň podle mě stojí za to zaznamenat pro budoucnost a pro ty další, kteří se tomu sportu budou chtít věnovat. Sport je pro mě součást životního stylu, protože od malinka mi ten sport zajímal a věnoval jsem se mu. Vzhledem k tomu, že jsem z vesnice, tak jsem pěstoval v podstatě všechny sporty, které se daly, takové, co se dají na té vesnici provozovat. No ale nakonec ten sport mi zadřel pod kůži, hlavně v souvislosti s olympijskými hrami v Římě v roce 1960, kdy už jsme měli doma televizi. Já mohl sledovat přímým přenosem ty úspěchy našich sportovců a zůstala mi v hlavě hlavně Dana Zátopková, která hazela tenkrát ještě oštěpem a získala stříbrnou medaili. A potom Eva Bosáková, která tenkrát cvičila vůbec gymnastky, které cvičily v tom krásném prostředí Karakalových lázní. Takže to mi zůstalo v hlavě a já jsem si pak začal dělat takové různé výpisky. A tak, jak to ty děti dělají, no a netušil jsem, že se to později stane mým osudem. Náplní mé práce jako místopředsedy Českého olympijského výboru pro olympismus je to, co bych nazval olympijskou ideologií, i když to slovo ideologie pořád nemá takový ten záporný nádech, tak já ho používám, protože asi bych se měl starat o to, aby se zachovávala paměť na to olympijské hnutí, protože my to prožíváme v současnosti, ale ti naši potomci pak budou rádi, když se o tom něco dozví z knížek. Ta kniha zůstává a že přináší určité informace právě do té budoucnosti, která nás bude posuzovat jako minulost. Tak teďka jsme v Olympijském studijním centru, v archivu a v knihovně. To Olympijské studijní centrum založil Jiří Kessel v roce 1996. To vlastně do toho daroval základ této velké sbírky literatury, která se týká olympijského hnutí a historie sportu obecně. Kromě té knihovny tu jsou archivní materiály Českého olympijského výboru, už českého od roku 1993. A další, co je taková novinka, že od předloňského roku ten Český olympijský výbor se snaží vybudovat fotoarchiv, snaží se nakupovat pozůstalosti po slavných fotografech, jako je Karel Novák nebo Stanislav Tereba, a cílem je digitalizovat většinu těch fotografií a dát je k dispozici co nejširší veřejnosti. Tato knížka Český olympismus vznikala ke stému výročí založení Českého olympijského výboru v roce 1999, a je to vlastně první souhrnné zpracování dějin Českého olympijského hnutí. Tato publikace měla snahu postihnout všechno. Je pravda, že v té době jsme o některých záležitostech věděli více, třeba jako otázku vzniku, kdy vlastně vznikl ten Český olympijský výbor, protože už od roku 1904 ten jeho zakladatel, tehdy se jmenoval jenom Jiří Gut, tak propagoval, že už vznikl v roce 1896, což se pak přijalo a teprve po těch 100 letech
se přistoupilo na to pravdivé poznání. Proč to dělal, je jednoduché, protože ten Český olympijský výbor existoval jako samostatný a bylo to proti vůli vídeňské vlády, vídeňských úřadů, které se snažily tady tu anomálii odstranit. Takže ten GUT, později tedy GUT Jarkovský, si vymyslel teorii, že ten Český olympijský výbor je nejstarším olympijským výborem v celém Habsburské monarchii, že je starší než rakouský, než maďarský, když to nebyla vůbec pravda. Existují tři velcí sportovci v historii českého nebo československého sportu. Tím největším je podle mě pořád N. Zátopek, jemu naroveň ale můžu postavit Věru Čáslavskou anebo Jana Železného. To jsou opravdu sportovci par excellence. Nicméně jako ten příběh toho Emila Zátopka, jeho tří zlatých olympijských medailí, jeho životních postojů, je asi takový nejpřitažlivější a moc pěknou historku jsem zažil, bohužel při smutné události při pohřbu Emila Zátopka. Tady byl i jeho věčný soupeř Alain Mimoun, který říkal, že vždycky běhal za Emilem, protože si říkal, když se budu držet Emila, tak on vyhraje a já budu druhý. A druhé místo je přece taky pěkné. A když spolu běželi v Melbourneu v roce 1956 maratonskou trať, tak Emil Zátopek byl po operaci kýly a Alain se ho zase držel. A jak tak běží, tak Emil říká, ale ne, dneska mi to nejde. Běž dopředu a vyhraj. A tak Alain Mimoun šel dopředu a také tento olympijský maraton vyhrál. My tady v olympijském centru máme takovou dost velice vzácnou věc a to je olympijský řád, který dostal Emil Zátopek v 80. letech, v době, kdy jako byl na takzvaném indexu, kdy nesměl veřejně vystupovat. Nicméně jeho přítel, nebo Juan Antonio Samaranch, tehdejší předseda, udělil Emilu Zátopkovi tento krásný stříbrný olympijský řád. Je třeba říci, že v České republice, nebo mezi těmi Čechy, těchto řádů je opravdu minimum, má ho ještě Dana Zátopková, Věra Čáslavská, Ludvík Daněk ho dostal a jako poslední z těch Čechů to byl Jiří Vícha. Je zajímavé, že všichni ti nositelé jsou nejenom vynikající sportovci, ale i velice vzácnými lidmi. Můžu jmenovat olympijské vítěze z Londýna Mirku Knapkovou nebo toho Davida Svobodu. Studovali tu i další, jako Vítě Veselý nebo Lída Formanová. A ten počet sportovců bychom našli i v řadě jiných odvětví sportovních. Ten sportovec, když tady studuje, tak vlastně už předjímá svou budoucí kariéru, buď co by trenér nebo co by učitel tělesné výchovy, čili potřebuje nejenom základy pedagogiky, ale základy metodiky, jak který sport ty děti naučit. Mým takovým snem a cílem, na kterém už tedy pracuji, je napsat dějiny českého sportu. Já jsem to slíbil nakladatelovi Horáčkovi z nakladatelství Paseka, který vydával velké dějiny zemí koruny české. A když už chronologicky došel až do té poloviny 20. století, tak začal vydávat dějiny jednotlivých oborů. A obrátil se na mě s tím, že ví, že se té problematice věnují. Myslím, že by to byl takový šéf d'œuvre celého mého působení v oblasti historie.